Zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje Hradeckou múzu 2021 Muzeu východních Čech v Hradci Králové. Hradeckou můzu přebírá ředitel Petr Grulich, jeho náměstek pro výstavní činnost a provoz Stanislav Hrbatý. Pod novou stálou expozicí Muzea východních Čech v Hradci Králové Cesty města jsou za celý tvůrčí tým podepsáni jako kurátorka historička Pavla Korytenská, archeolog Radek Bláha a taky architekt Radek Polívka. Cesty skýtají ve čtyřech sálech Kotěrově budovy tři okruhy, které přibližují historii Hradce od pravěku až do dnešní doby, tedy k městu Českých Královen, k pevnosti a k salonu k republiky. Moderní multimediální instalace s dnes už nezbytným audioprůvodcem propojuje velké dějiny s těmi malými, každodenními. K vidění je středověký model města, replika zvonu z Bílé věže, švédského pevnění z 30. války, pevnostní brána, prostřílená vrata venkovského stavení z prusko-rakouské války či model města od Františka Žaloutka. Součástí jsou i 3D projekce sledující vývoj města, repliky Kotěrova Pražského mostu i Gočárova schodiště, interiér s dobovými obchody či kinocentrál. Muzeum východních Čech, tedy jako nový držitel Hradecké muzy. A pane řediteli, já vám moc rád předávám slovo. Hezký večer, dámy a pánové. I my, Muzeum východních Čech, Hradci Králové, nesmírně děkujeme za toto ocenění, kterého si velmi vážíme. Je to společná práce zhruba 20 z zaměstnanců našeho muzea. Jsem rád, že to zazněla jména Pavly Korytenské, zde přítomné Josefa Šrámka i kolegy Bláhy, který se nemohl dostavit. Kolegové, děkuji. Ale zároveň chci nesmírně poděkovat statutárnímu městu Hradec Králové, protože to byl společný projekt. Byl to projekt muzea a města. Společně jsme tvořili, společně jsme vymýšleli a věříme, že společně budeme vítat návštěvníky. Expozice samozřejmě je sice stálá, ale nekončí. Bude se dál rozvíjet za pomoci dalších projektů podpořených krajem, ministerstvem školství i ministerstvem kultury. Dámy a pánové, děkuji ještě jednou a hezký večer.